přečkáš-li den, kdy porazí mě v prach čupka smrt. Den, kdy doplatím svůj dluh a utkví-li tvůj pohled na slokách, jež neuměle skládal mrtvý druh, pak poměř je pokrokem budoucím. A byť by předstihla je pera všech, pro moji lásku, nesnad pro můj rým zlepšený šťastnějšími, si je nech. Pak milou myšlenku jen věnuj mi. Mít přítelova muza času víc, plod jeho lásky zrál by bez újmy. A v lepší zbroji šel by slávě vstříc. Zemřel však. Jiní výše zvedli štít. Je prostyl čtu. Jej pro ten dávný cit.